Na keci jsem nikdy moc nebyl, tak ti asi nedokážu vysvětlit, co se ve mně děje, když vlezu do klece. Brutální nápor síly, který musí ven. Síly, kterou si hejčkám každou vteřinu tréninku. Která mě pohání a děsí zároveň. Někdy si myslím, že mě roztrhá. A pak usadím první ránu a vím, že tahle moje síla je moje všechno. Tuhle sílu nejde popsat, to si musíš prožít.